the grave. Takže teďka jsem vypil asi půl litru vody a doufám, že tenhle song zvládnu, protože je strašně, strašně dlouhý, ty vole. Ten song má 5 minut a je tam hodně kostiček, ale je to úplně brutální písnička, fakt brutální. Takový strašně, já nevím, na půl techno, je to vlastně od Apache a ti dělají takový hodně taneční songy. Ježíš, mě něco lehtá. To je strašný, když vás tyhle mě něco začne lehtat na nose, tak se musíte poškrábat a vprostřed písničky to prostě nejde. Higgy, jdem to zkusit. Je to fakt hodně dobrá písnička, já se musím pořádně postavit, ty vole. Musím si ho postavit. Sebe. Jdem to zkusit. Je to fakt dobrý jak prase. Já to chci dát. To je těžký jak hovado! WTF! Do prdele! To je těžký jak prase, vole! Se posrali, ne? To nedále, vole! Do prdele! To je těžký jak hovno. To je těžký, ty vole. Ligi, já si to chci zahrát. Já dám no fail. Já si ho chci zahrát, chci si to poslechnout. Ale tohle je těžký jak prase, pojď. Jdeme no fail. Oni padají hrozně rychle, ty kostky. To se nedá, vole, to je tady těžké jak hovado. Tam je hrozně těžká sekvence, vole. To nejde, vole! Mě bolej ruce jak prase. Mě bolej ruce, ty vole. Možná kdybych to hrál vícekrát, ty vole, ale ne na poprvý. To padá divně. Chvilka má to padá různě divně, ty kostky. From the grave. To se... sorry lidi, to nejde. Já vám to hodím na YouTube, abyste si tu písničku mohli zkusit. Mně se hrozně líbí ten song. Ale ta mapa je hrozně těžká. Ty kostky... Na ty placatý obrazovce to nejde vidět. Ale ty kostky padají hrozně rychle v tom VR-ku. A na ty placatý, já vím, že když se na to vždycky dívám, tak to vypadá, že to lítá pomalu, úplně v klidu. A v tom VR-ku to úplně rychle padá na vás. To se fakt nedá. Řekněte mi někdo, jestli jste to dali, tuhle písničku, jestli jste to zahráli.